Prostorný a vzdušný byt o velikosti 117 metrů čtverečních se nachází ve čtvrtém patře cihlového domu s výtahem vedoucím přímo do bytu. Nadstandardně zrekonstruovaný byt 3KK vznikl původní vestavbou a nabízí prostorný obývací pokoj s krásnou bílou kuchyní, která je vybavena vestavěnou mikrovlnou i elektrickou troubou, varnou deskou a luxusní americkou lednicí. Jedná se o krásné, reprezentativní a klidné bydlení v samém srdci Prahy. Pěší dostupnosti je Staroměstské i Václavské náměstí. Dominantou bytu je luxusní koupelna s dvěmi umyvadly, bidetem, sprchovým koutem a velkou vanou. Byt dále nabízí menší pokoj, nyní řešený jako pracovna a ložnice s komodou.